Čus, tady Petr a vítám vás dneska u dalšího videa na svém kanále, vítám vás dneska u další reakce. Řekl jsem si, že se po delší době podíváme na to, co má za lubem náš chábr, náš bývalý nejlepší kámoš Ondra Vlček. Jo, všichni víte, že Ondra Vlček byl před nějakou dobou dost hot téma, já jsem si řekl, že to nějakým způsobem přestanu milkovat, což si ostatní úplně nějakým způsobem neřekli, ale vzhledem k tomu, že leden není moc co natáčet, tak jsem si řekl, že bychom se mohli společně zase po nějaký době podívat, co teda Ondra v tuto chvíli vyvádí. Jo, doopravdy dlouho jsem na to nekoukal, vím, že občas o něm někdo natočil někde nějaký video, ale úplně jsem se tomu nějak jako nevěnoval, protože jsem si řekl, hej, ten kluk dostal svoji bídu, poučil se, jdeme dál. No, otevřel jsem si Ondrův kanál a musím říct, že Ondra se nám nějakým způsobem asi úplně nepoučil. Ondra má pořád rád malý holky, když to řekneme takhle zdvořile, ale ještě než se na to podíváme, tak vás tady na to video poprosil o like. Dejte mi tady 10 000 lajků, jen tak. Nevěřím tomu, že tady bude 10 000 lajků, ale dejte mi like, zazvoňte na zvoneček a dejte odběr, pokud jste tady nový. A jdeme na to, ok? Čekal jsem, že teda Ondra Vlček se po té bídě co nějakým způsobem dostal, nějak jako uklidní, zjistí, že pokud má teda rád ty malý holky, tak to nemá nějakým způsobem ventilovat. Počkejte, já se tady k tomu jen takhle přidám svůj plecovku s nápojem, protože možná budu potřebovat pít, protože mi to zase úplně nasralo, jo, úplně mě to ve mně jako hrklo, protože jsem si řekl, že dobrý, nechám ho žít. Chyba, neměl jsem ho nechávat žít, protože před nějakýma dvouma měsícema, plus minus, třema tady, se na Ondrově kanále z ničeho nic začaly rojit videa s Verčou. A není to tak, že bys ní natočil jedno video. No. Videí s Verčou se na Ondrově kanále začalo objevovat čím dál tím víc. Já nevím, jestli je ten kluk blbej nebo narušený. Já si myslím, že oboje. Jo, doopravdy, ten kluk nebude úplně v pořádku a nebude úplně nejchytřejší. Ale začaly se na Ondrově kanále objevovat videa s Verčou. A já jsem si říkal, to není možný. To udělal jedno, doufám. Neudělal. Před třema měsícema tady vidím první a máme tady 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 a 20. video Ondra zakončil videem s názvem Potřebuju pauzu. Před třema týdnama, náhodou v lednu. OK? A řekl jsem si, že teda zakončíme to potom, když se na to video o Ondrový pauze jako podíváme, protože mě to relativně zajímá, co je teda Ondrův důvod pro to, aby si dal pauzu. Protože očividně si nedal pauzu s tím chodit s malou holkou. Myslím, že už jí v tomhle chvíli je 14. Jo, možná Ondra pošle Onisionovku, jo, a dotáhne to s ní až do toho legálního věku a pak už mu nikdo nebude moc nic říct, což není úplně pravda. O tom si taky povíme něco na konci, protože podobná kauzírnice, ještě horší, se ikon řeší v Americe. Kdo z vás to sleduje, tak ví, o čem mluvím. My se teda zatím podíváme na Ondrovo video s názvem Potřebuju pauzu. Myslím si, že by to mohlo být relativně zajímavý. My se tím uspolně usaďte, vyčujete si cecičky a podíváme se na to pauza video a pak budeme pokračovat. Ahoj, tohle video točím 2. ledna roku 2020 a z největší pravděpodobností i v tento stejný den vyjde. Než se ale dostaneme k samotnému videu, rád bych vám všem popřál hodně štěstí a hlavně zdraví do nového roku 2020. To je od Ondry milý, ale já si furt to můžu přenést, přestože má rád malou holku. Jo, já nevím, já prostě to asi jako nezvládám. Prostě ten kluk už na mě... Pro mě, na vždycky je poznamenaný, jo? I kdyby zachránil svět, ten kluk v tuhle chvíli, tak je to furt týpek, co veřejně má rád malou holku, dostane za to bídu a nedá si říct, OK? Ať se vám splní vše, co si přejete a ať, jak se tak říká, nabide vašich očekávání. Dneska pro někoho smutná, ale troufám si říct, že pro velkou část lidí veselá zpráva. 1,7 tisíce dislikeů, já jsem nějaký ty videa tady s Ondrou si rozklikl a musím říct, že teda 1,3 tisíce dislikeů, 1,3 tisíce dislikeů, 2,3 tisíce dislikeů, 2,8 tisíce dislikeů a 6,7 tisíc dislikeů. Na pár videích, co jsem otevřel, musím říct, že mi dělá radost, že se na to lidi nevysrali. Jo, že doopravdy mi dělá radost, že lidi nezapomínají na to, co je Ondra Vlček zač a pořád tam chodí a nějakým způsobem mu dávají tu bídu. Jo, i když to zní hnusně, ale prostě někdo takový by neměl mít možnost mít tu platformu. A to je jedno, jdem dál. Dávám si pauzu. Nejen na YouTube, ale taky na Instagramu i na TikToku. Jednoduše řečeno, asi celý měsíc leden nebudu aktivní. Možná se ptáte proč, co mě k tomu vedlo. To vám Já řeknu hned, jo, drop v revenue. Okay. Lidi, proč si dávají YouTubeři
zrovna voraz v lednu, jo, protože revenue stojí za hovno. Na Slovensku se to prej docela dá, tam mají nějaký volby nebo něco takového, ale ledny stojí, většinou leden únor stojí dost jako za hovno, ale únor už se začíná zpamatovat, ale leden, ten je jako, v tomto chvíli to dělám fakt jenom, protože na to mám náladu, jo, ty peníze z toho jsou fakt na hovno. Hned řeknu. Za ten poslední rok se toho událo tolik, nechci se k tomu úplně vracet, vy asi víte, o čem přesně mluvím. Exposed, že máš rád malou holku, OK? Myslím, že by se k tomu vracet měl, protože je to fakt divný. Fakt by se to nemělo dít. Fuj. V těch videích, které jsem točil a tak dál, a proto jsem si řekl, že potřebuju na chvilku vypnout. Neříkám, že se v průběhu toho ledna nevrátím, nebo že sem tam něco neudělám, nevydám, protože na Instagramu ještě musím splnit nějaké spolupráce, které mám z minulého roku, takže tam něco vydám, ale... Mě fascinuje. Jo, já jako, to, že já nejsem úplně brand friendly a že mě ty firmy úplně nemají rádi, jo. No, tam to udělává, nikdo mi nedá žádnou spolupráci. To je jako, s tím jsem se smířil, ale s čím se dokážu smířit, že někdo jako Ondra Vlček, o kom je veřejně známý, že je čomo, jo, že má rád malou holku, možná pravděpodobně víc malých holek, ten nějakou spolupráci dostane, ty. Já se to možná potom podívám, počkej. Pak se schválně zkusím najít jeho Instagram a podíváme se, jestli tam někde náhodou neuvidíme, kde mu ten deal dal. Z největší pravděpodobností na ten YouTube ani na TikTok třeba nevydám celý leden video. Co budu mezi tím dělat? Budu pracovat na tom, abych od toho února byl zase nový člověk, abych byl svěží, abych ty videa, které pro vás budu točit, byly točeny ze srdíčka a nebyly to už takové ty blbosti, jako jsem točil doposud. Ano. Nenatočil dost podobný video po tom, co dostal expose za to, že má rád malý holky. Nenatočil podobný video ve stylu, že už budu dělat jenom normální videa. Haha, jo, tam jsme tak všichni asi věřili. Očividně se to opakuje, jo. Jak to bylo v tomto? Jak to bylo v tom Far Cry? Definition of insanity. Nevím, jestli to bylo jenom s Far Cry, možná tak někdo jiný, ale víte jak. No teď si řeknete, ale Ondro, ty už si asi třikrát vydával video, kde si říkal, že takové blbosti, fejky a tak dál točit nebudeš. Já to říkal, on to řekl sám. Pravdu vidím, jo? Ano, to je pravda, ale i když si teda myslím, že pořád jsem takové, jak se říká v hlavě, i v těle dítě, tak si myslím, že trošku dospívám a videa typu clown a tak dál už opravdu točit nehodlám. Nevím, prostě už jsem z toho nějak asi opravdu trošku vyrostl. Prostě se to opakuje to stejně, co řekl předtím. Sorry, bratan, ale ty jsi řekl, že nebudeš točit pičoviny a co dělal za týden, zase ty stejné věci, protože já jsem to říkal, prostě ty normální videa nebudou mít takový video. A videa, které plánuju na ten únor, tak budou úplně jiná. To neznamená, že v lednu nebudu točit. Já točit budu, asi, nějakým způsobem, ale ty videa vydávat nebudu, až od toho února. Každopádně další věc... na kterou se chci zaměřit, bude třeba grafika, profilovka mého YouTube kanálu, kterou chci úplně změnit, protože už je to celkem dost stará věc. Jako je pravda, že když se podíváte na Ondru v ten, tady na Ondru v banner, tak to vypadá, jako by vám chtěl týpek prodat nějaký svůj sebevzdělávací kurz, ale tady je ten jeho Instagram, se tam vtedy, chtěl prodat nějaký svůj sebevzdělávací kurz. S těma hvězdičkama. Podívám se schválně, jestli tam... Ježiš, Chupa Chups, jo. Chupa Chups, hoši. můj bože, jako vy. Mě by zajímalo, jestli lidi z marketingu Chupa Chups vědí, co je Ondra Vlček zač. Jo, že tohle 100% dělala nějaká agentura, jo? Tohle 100% dělala agentura. a vědí, ty pičo, relax, koukám. No jo, relaxíš. Jakoby tohle nejsou asi značky, které já bych asi dělal spolupráci, jo, ale... Hoši ty vole. relax a Chupa Chups, ty vole. Řekněte mi, jo, to jsou značky, které mají jako relativně normální lidi. Vím, že Chupa Chups dělal Vláďa, si myslím, dělal to Explo, to si v pohodě. Ale pak tam píče, vidíš Ondru Vlčka, no tak to mě poser, jakoby. Hoši z Chupa Chups, jestli se na to někdo kouká, Vím, možná se na můj návrat těšit nebudete, někteří doufám ano, protože vím, že pořád mám své věrné fanoušky, i když jich hodně ubylo, hodně jsem jich ztratil, ale za ten rok 2019 taky spoustu nových
lidí, kteří mě znají, získal. Ať už v tom dobrém smyslu, tak v tom špatném. Tohle video mělo být jenom takové kratší, chtěl jsem jenom teda říct, že na sociálních sítích nebudu aktivní, nebudou ve většině žádné příspěvky. Samozřejmě online budu, takže pokud mi někdo napíše a bude to něco, co mě zaujme, tak samozřejmě odepíšu. Nebo někdo, kdo mě zaujme. ne, dobrý, nemůžu to tomu dávat slova, nebo by to se nedělá. Ale hej, jakoby, ty čupačům jsem hotovej, jakoby. Tipně jsou to obě takový jako značky pro děti. Jo, relax, s nápisama, a lízátka. Vědi, vědi! Nebo se s váma budu různě takhle kontaktovat, ale nebudu přidávat příspěvky, jak říkám, jenom na ten Instagram kvůli nějakým spoluprácím, ale to asi pochopíte. Takže, všem přeju, jak už jsem říkal, šťastný nový rok. Prožijte ten leden beze mě klidně, protože... Je 28. ledna, já jsem si nemohl nechat půjít Ondru Vlčka. Já jsem se jenom do komentářů, jestli mě to nebude. Ondra a Veronika, nechodíme spolu. Veroniky Instagram, už rok spolu. Kdo chce, aby tento dement skončil, tak like. OK. Ne, přijde mi to jako komický. Jo, to je další věc, že jakoby se kouknete, tak spousta jako firm odmítá dělat Stevie Twigs a... Teď to bude znít debilně, OK? Den je čůrák, ale... Dobrý, tak jako dělá pičoviny, ale Ondra, malá holka, značka pro děti, ale ne, dobrý, hele, nebudu se nad tím rozčilovat, to ať se lidi z Čupa Čupsa z relaxu řeknou sami, že teda jako Čoma očividně mají úplně rádi, ale teď si podíváme na to, co se jako děje v Americe, jo, říkal jsem, že vám o tom něco málo povím, možná znáte Onision, se jmenoval týpek, je to youtuber, kdysi jsem ho měl rád, jako kdysi ty jeho videa byly bomba, jo, nebo v té době, kdy vycházeli, pak prostě byli stejný jako 5 let v kuse, jak už to člověka přestane bavit. Ale přesně se na ní začaly objevovat, že má tak nějak jako rád malý holky, jo? Nebo, no, prostě malý holky, samozřejmě ve státech je to trošku debilnější, tam ve spoustě zemí, teda ve spoustě států ve státech je to až do 18 povolení a takovýhle věci. Ale začalo vylézat, že měl trošku nevhodný vztahy s malejma holkama, kterým to stejně jako Veronice v tuhle chvíli přišlo normální, jo? Holce bylo prostě 15, jak říkám, u nich třeba až do 18. Byla úplně vypleskaná, z toho naprosto nadšená, ale jak jde čas, tak se to úplně jako v ní uvařilo, že to není úplně dobrý, jo? Že to není úplně správná věc. Pokud vás to zajímá, napište se do YouTube Onision a vyjede vám tam v tuhle chvíli hromada videí a takový. Jo, už po něm dej ten týpek z toho Ketchup Predator, Chris Hansen, tak on se jmenuje. Fakt jako divoký věci se jako dějou ve státech, jo? A tímto bych asi zakončil z toho video, že Ondra Vlček si nedá říct a Čupa Čups... Ježišmarja, na mě budou nasraný zase nějaký agentuře, ale hej, je to tak, jo, já jako chápu, že to možná nevědí, jo, vůbec to není tak, když napíšete Ondra Vlček do YouTube, že vám vyjede 30 videí o tom, jak má rád malý holky, ale třeba nedělali svůj research. Vy se zatím mějte krásně, my se uvidíme u dalšího videa, zatím like, odběr, zvonek a čus.